Do Harrachova dnes 14. srpna zavítala Aneta Langerová. Všechny nás to moc těší. Dobrý den. Dobrý den. Scházíme se tady chvilku před koncertem. Malinko nám prší, ale řekla bych, že vám to vůbec nevadí, protože voda je váš živel, jak jsem slyšela. Je to pravda a hlavně já mám déšť ráda, akorát jako na mě pršet nebude, bude pršet bohužel na publikum evidentně, tak doufám, že to brzy přijde. Ale voda vás nabíjí. No, voda mě nabíjí, oheň mě nabíjí, všechny živly mě nabíjí, to asi nás všechny. Dobře, jsme tady v Harrachově, dobře víme, že jste byla na Keltské noci, ale slyšela jsem, že jste do Harrachova jezdila i dřív, ještě před Superstar. Já jsem jezdila do Harrachova jako malé dítě, takže já jsem tady vyrostla víceméně taky částečně, jako během třeba zimní sezóny, protože moje sestra tady učila lyžování se svým přítelem a trávili tady vlastně celou zimu, takže mě brávali sebou, tak já jsem tady s nima chodila lyžovat každé ráno a bylo to moc fajn. Dokonce mě vždycky brali tady na ty skokanky, abych tam potom bubnu, že jsme jako vlastně sešlapávali ten sníh, tak to jsem měla jednou takový zážitek, ze kterého mi není do dneška moc dobře, protože to je jako rychlý spát. Dobře, tak to si vyzkoušel málo kdo. A je to tak, že jste si tady i brnkla na kytaru? Nebo to bylo jenom lyžování? Tady asi ne, to možná sestra, spíš sestra je taková, jakože si sedne a zahraje si na kytaru nebo zaspívá i ostatním, ale já jsem asi na kytaru nehrála. Jednou vím, že jsem tady hrála s nějakou svojí kapelou kdysi, ale to bylo v kině. Dobře, a pojďme se dostat k té hudbě. Vy vydáváte nové album, jestli jsem... Budeme vydávat někdy v listopadu, ano, je to po několika letech opět takový počin, ze kterého máme radost, troufám si říct, a těšíme se na něj, protože to se občerství ten repertoár. Že můžeme prozradit, bude trošku v jiném rytmu než ta alba předchozí? To je asi každé album, možná vždycky v jiném, možná proto to trvá tak dlouho, aby se nazbíral nějaký nový materiál, aby to nebylo pořád to samé dokola. Ale uvidíme asi na to, budou muset nějak reagovat potom posluchači. Takže vidím, že neprozradíte, jak přesně bude laděné. Asi to moc nejde, protože tam je úplně jako od všech možných žánrů jako kousek, takže je to takový pestrý to album, což jako já mám ráda, že ty písničky nejsou zkrátka stejné. O to víc se budeme těšit. Můžeme ještě prozradit, jak ty písničky vznikají? Je to všechno na vás? Jak to funguje v kapele? No, vznikají tak, že já mám vlastně nejbližšího spolupracovníka nebo spoluautora, což je Jakub Zitko, klavírista, zároveň taky jako skladatel, takže je schopen napsat i pro smicové tělesa nebo pro zkrátka nějaký orchestr noty a nějaké aranže. Takže ten mi pomáhá velmi a my spolu píšeme ty písně jako ten základ, vždycky text, hudba. A k tomu potom dovymýšlíme vždycky tu aranž konkrétní, která nám přijde, že pro tu píseň je jako vhodná. Takže takhle si asi 4-5 měsíců prostě povídáme a tvoříme nějaký základ třeba. A pak to přijde, takže tam musí být 100% souhra na ladění. Ano, vždycky přijdeme s nějakým nápadem jeden nebo druhý, tak se tak jako vzájemně doplňujeme. Mm-hmm. Pojďme se ještě podívat. Já, když slyším Aneta Langerová, tak si řeknu, tak to je člověk, který žije svůj sen, ta dělá opravdu to, co jí baví. Předpokládám, že to je pravda. Ano, je to pravda. Asi... Žiju svůj sen, je to tak. A už vlastně několik let, už je to třeba 16 let, co v tom tak jako s bratrem, který vlastně pro mě dělá neustále nějaký, jakože dělá manažerskou činnost, takže se mnou je neustále a tak mě tak chrání, je na tu naší kapelu, tak je to už náš takový velký bratr spíš. A tak spolu jsme už 16 let v té hudbě takhle jako objíždíme koncerty, no, a tvoříme. Je to krásný, já se vás určitě nebudu ptát na nějaký recept, protože myslím, že každý si tu svoji cestu musí najít sám, ale máte třeba nějaké povzbuzení pro lidi, kteří třeba by taky chtěli přestat dělat to, co dělají a žít opravdu to, co cítějí, protože ten začátek asi je těžké jít do toho, že? No, protože je k tomu potřeba jako odvaha, velká odvaha asi, aby se člověk postavil na svoje nohy, ať už je to jako to, že by nebyl zaměstnaný třeba v nějaké firmě, ale začal by něco dělat na té volné noze, tak ono to není samozřejmě úplně jednoduchý, protože nikdy nevíte, co vás čeká, jestli to bude pokračovat dál, nejsou tam žádný záruky, ale na druhou stranu, kde máte nějaký záruky, takže já si myslím, že to je asi na každém z nich, jako kdo to vůbec chce, tohleto podstupovat, někomu zase vyhovuje to, že právě nemusí mít třeba tak velkou zodpovědnost, nebo má, ale jinou, jako pod někým ještě dalším, pod nějakým zaměstnavatelem. Je to prostě na každém z nás, abychom si vybrali tu naši cestu. Takže do života hlavně odvahu, to říká Aneta Langerová. Já vám moc děkuju za rozhovor. Děkuju taky. A vám prozradím, že to, jak dopadl dnešní koncert, uvidíte právě teď.
přistát.